Ahoj všichni legomaniaci a legomaničky a dneska vás to vítám u nového videa. A dneska, jako jsme minule, vlastně udělali Jurský park 1, tak se tu vydáme do dvojky dneska. A já tu lezu do vrtulníku a jdeme do dvojky. Jinak, takhle skončí každý Jurský park s hůru nohama. No nic. Well, Dr. Malcolm, here to share a few campfire stories with my uncle. I was there, I know what happened, and so vlastně, Dr. Malcolm jde k Johnu Helmondovi. Injun je Injun. A který chce udělat Jurský park. You were right and novej, I was wrong there. A chce chytit dinosaury. Did you expect to hear me say such a thing? Isla Nobla was just a showroom, something for the tourists. On mu říká, že poslal několik lidí na expedici. A few weeks ago, tam myslím. A British family on a yacht cruise stumbled across the island. Aboard us. A že tam poslal vlastně několik lidí. Control of Injun from me. Okay, so there's another island with dinosaurs, Injuna. No fences this time, and you want to send people in. I need a complete portal lidi, record. Of those animals. Nějakou holku a on je naštvaný, že ona jde. It's not a research expedition anymore. It's a rescue operation and it's leaving right a now. A proto se vydává taky. You can't shave three days off my deadline. Expect everything to be ready. I'm not fully supplied. I haven't field tested any of this stuff. Ta nevím, co to povídal, ale jsme ve hře. A máme tu upravit 3 auta. Já jsem zkušený. Takže tady vím, že má jít Injun. A tady si musíte zapamatovat obrazce a dát je ve správném pořadí. A když to splníte, tak se tohle stane. Jinak jsou tu 8, ne teda 9 a také 4. Povím, ale vždycky musíš udělat jenom 4. Máme obarvit tohleto na auto. A jak vidíte, má být zelený. A tady vidíte, co se stane, když dám mu červený auto. Vidíte? Červená se zelenou. Green. It's meant to be green. The idea is that the dinosaurs can't see us. Or do you want to be eaten by a T-Rex? But it wasn't me. No fair. On je naštvaný. A my musíme udělat zelený auto. Jak by vypadalo fialový auto, to jsem se nikdy nerozvěděl. To je žlutá. Tohle je zelená. Vlastně může tady být několik kombinací. Modrá s červenou. To bude vypadat. Fialový auto, ty jo. Ale to je hezký auto. Máme zelený. Tak obarvíme na zelený, no konečně. Jak leze oknem, ani neotevře dveře ten
No nic, se střelíme tady. Ale tohle to, tahle ta poslední, tam mi většinou dělává problém. Tak teď mi nedělala moc problém. Ale mě ukazuje to šipku tady. Tak počkat, tam máme opravit to kola. Tak co se stane tady? Už to jede, a je to minikit! Takže máme minikita. Určitě můžete zanechat like a odběr. Jasně. A možná uděláme ještě lepší videa. Nechápu proč, ale teď mi se zjí oči. From rubber? Just get in the car. Jak to rozbije místo toho, aby to normálně. Ale proč se ani jeden z nich neotevře ty dveře pro boha? On má tady rozbitý auto. Please purr like a kitten. Jak ten klíč ještě vyletěl. Přijeli Juliana. Nick Van Owen, this is Ian Malcolm. Nick's our field. Máme novou postavu. Nebo něco, ten s pistolí v normálním jurském barku zemřel. Oh, T-Rex si ho rozstřihali. Nebo něco, on má schopnost tyhle ty dveře otevřít. A taky má kliště, teď má to udělá. Samozřejmě, když to dáte na tmavý, tak se mu to nepovedlo. Ale musíte to dát na světlo. Přestřihne to a tady potřebuje toho. Na nic. Proč se mi tahle prstol, jo, jsem dal H místo K. A já tu hudbu docela slyším často. To, že běží někdo do mě, to nebudeme řešit. Fůj, někde běží. Hey, you ever heard of health and safety? Sheesh. Whoa, I never would have thought to do that. That's it. Keep pushing. Máme to tady udělat. Jo, jsem vážně. Jo, když to tlačí do, když dáš dopředu, tak to tlačí furt dopředu. Když dáš té do boku, tak když dáte jinou, tak to tlačí úplně jinou. Tam máme kleště. Tak tam by něco mohlo být. Tak počkat, já si na něj něco, já se přepnu na tohohle. A jdeme. No a tady je to trošku... Ta textura není úplně fajn, protože vy musíte skočit. Tady to přeskočíme. Hotovo. Aha, tak to je minikit. Dobře. Jak tam furt jezdí. No nic, já jedu dál. Is someone meant to be putting a roof on the mobile lab? Or is it meant to be an open top?
Na něco vám řeknu. Tenhle ten týpek si může z radosti říct, že dneska Adams byl bedny s tou vlastním zadkem. To je úplně normální, že ano. To dělá úplně každý normální člověk. Rozbíjí prdelík. Hele. Já to trošku stopl. Jedem. Musíme tohle opravit. Já už jsem to tohle natáčel, ale jaksi se mi to nepovedlo. Takže to natáčím znova. Ano, může to být tady trošku to. Ne, ono to nemůže být tady s tím uděláno, protože mě se to právě potentilo, protože jsem byl měl plný ty. Jsem plný. Nemohl jsem dál natáčet, protože... Tam nechápu, proč tam jedou s vysoko zdvižným vozíkem a mají tam záchod s toaleťákem. A oni tam do krabice se snaží zavolit prase. Tak ještě rozbili si ten záchod. Ona prej s něma nesměla jít, protože je moc malá, ale ona s něma jela na tajněčku. Jak jdou? Built a location sensor into Dr. Harding's satellite phone, so we should be getting a reading. Jsem se trošku zabral. Víte, je jedno z nejhorších věcí dělat tehdy, když zrovna vlastně, když hrajete hru, tak je těžký. U toho mluvit. A tady musí jenom Injen. A hele, začnu na vůra. Tak, ne. To taky ne. A tady můžeme stavět. Vážně stavíme kovadlinu. To jsem nevěděl, že se dá stavět, ale budíš. Jak čekali na ten žebřík. Hej, jim ho nedám. Já musím. Já místo toho... Je potřeba, aby mi to nevycházeli. Tak to tady děláme. Bože, tohle tu děuru. Vždycky je poblíž kámen, abyste to zadělali, protože oni vám jinak přijdou. Aha, tak jsem omylem rozbil vejce. Jedno ze tří. Těch vejc jsem už tady dělal, jsem viděl už tady hodně. Ale já to neudělám. Protože vás to asi bavit nebude úplně.
Takže jsme, až teď jsem si všimnul, i když to hraju po několika, že tam je sekera. Ta sekera. Ano, tak škoda, jsem ho mohl přeseknout. How many Sarahs do you think are on this island? On řve na Sáru. Kde jako je? A někdo tam řve se Sára a hledaná, že se jako hledá ta Sára. A tady na to potřebuju dva. Pojď Tarzany. Poslava. Dobře, jdeme, jdeme, jdeme. O, to je hezký. To bych chtěl jako DNAčko prostě. Protože za tohohle se hodně dělá hebredi. Tak tohleto DNAčko si dneska seženeme. Ty vole, Možná bych to trošku vynechal. Hehe. Šali takové ještě ke mně nemůžou. Jo, jste koš. Jak se tam snaží vyskočit. Ta fotka nasraného. Stegosaura. A už je tady Sára. Sára. Ta Sára vypadá jak Ellie. Tady v tomhle. Hey Eddie. Hi Sara. On je vlastně šikovný. Hlavně, že má pistol. Ty malý stegoš. Kdyby něco... Sarah. She's much too close. Za DNAčko tohohle dinosaura získáte i mini stegosaura. Dobře, dobře, takže máme tady boss fight, jo? To mi chcete říct. Já potřebuji, aby udělal tuhle lavinu. O, jeden ze tří. Já nemůžu vůbec sehnout. Hele. Druhej. Ten máme tohohle. Vy, tak, pojď. Vystřel si. Hej, nedupej. To mi úplně nepomůže. Ale já potřebuji dělat něco jiného. Šmejde. Já potřebuji tohle. Tak vystřel konečně. Máme! No konečně, tak jdem stavět, tak jdem.
Tak. Jdeme škáďať. Fuj. Neschopný NPCčka. Třeba to postavit. Víte vy vůbec na co? Aby on ztratil život. Tak stačí, aby se do toho zasekl a my ho vyfotili. Fotky. Hezký fotky. NPCčko jsou vážně nemehlo, ty. To se to vážně mohlo, muselo rozbít. O, vedle. Pojď. Má poslední žlutek. Sebere si penízky. Ty výrazy jsou ale dobrý. Ufotkovali. Jo, oheň. Že. Jak to políbá? I just wanted to make dinner. Že chtěla uvařit. Wanted ready when you guys got back. Kelly, you have no idea. A ten tam to. Co to dělá? Jo. Jak si bere ten hasičák? I don't get it. It says engine on the side of that chopper. Engine. A jak si bere tu sekiru? I don't get that. Why wouldn't Hammond send two tanks? A to stačí jenom zavřít. Padl teďka. No nic. Prachy nás určitě nezajímají. No, 49, to je, no nemáme ani polovinu. Dobře, jak jsou na to minikusy? Máme dva. A tady máme mini Stegosaura, máme i mini Rexe. Tak to je cool. No to nás samozřejmě nezajímá. DNA Stegosaurus, jasná páka. No nic. Máme splněno. Tady bych to ukončil, takže zatím... Počkat, já to udělám jinak. Quit the window. Čau.